první velký finále, ještě od nějakého drobný prvního. Jirka to, kluci jsou tam úplně vedle sem, Jirka Zolský a Zolků. Taky tam vidím Tomáše Lučana, takže to bylo super těsný. Vypadá, že Tomáš má stále velkou sílu, jak to býval. Takže Tomáš Lučan, první sto radaru, momentálně to sto radaru, první místo. Jirka Zolský, Petr Možná. A Roba Bomba. Tak, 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 tak